Hlavně přijde jako keramika zajímavá v tom, že tam není jenom jediný postup, jak vlastně něco zhotovit, nejenom jako, že třeba na hrčířském kruhu, ale i tím litím, modelováním a fakt jsou tam různé způsoby a různé techniky, které můžete zvolit. No, taková jakby samotářská práce, že tady máme svůj čas. Já si myslím, že keramika je taková trošku jináčí než všechny ostatní obory. Většinou tady fakticky pracujeme jako rukama a všechno, co si vymyslíme, tak potom zrealizujeme. Probíhá tady klasická výuka samozřejmě a ta praktická, ta oborová. Takže vlastně těšit se můžete na sádrařské kruhy, keramické, vy vlastně všechno si ohmataté vyzkoušíte a všechno se naučíte za tu dobu. Já jsem si myslel taky v prváku, že se nikdy nenaučím točit a umím točit už. Tak v prvním ročníku máme točení na kruhu hrnčířském a v druhém ročníku většinou je zaměření na modelaci a třetí, čtvrtý ročník je na liti z porcelánu. Každá hlína je určená k něčemu jinému, takže když modelujeme, tak používáme jako hlínu s různými přidanými oleji. Když točíme na kruhu, tak zase bez ostřiv, aby nás to jako nebolelo na těch rukách. Když děláme nějakou jako plastiku nebo relief, tak zase můžeme používat hlínu, kde je více těch ostřiv, aby tam vynikl ten raster nějaký.